zimní příprava proběhla klasicky, dvakrát týdně trénink. Přidali jsme do toho individuálně každý nějaký další sporty. Některý lidi se softballu přes zimu ani nevěnují, že si potřebují odpočinout. Ale nemyslím si, že se to moc lišilo od normálního běžného roku. Samozřejmě bylo dobré, že jsme konečně mohli trénovat oficiálně a nemuseli jsme se nikde pokoutně scházet. Doufáme, ještě tu není, ale máme dojednaného spoluhráče z Mexika, nadazovače, který proti nám házel proti chlapskému nároďáku na mistrovství světa, kdy jsme vyhráli až v 8. směně, takže by to měl být docela kvalitní hráč a máme rozjednaných ještě pár posil, o kterých bych zatím nerád mluvil. Tak kromě těch obligátních cílů typu, že si chceme zahrát hezky a dobře se u toho bavit, tak samozřejmě úplně první základní cíl je zachránit ligu i pro další sezónu a urvat co nejvíc vítězství. Já bych řekl, že se dá čekat, že budou nadál předvádět docela kvalitní hru. Všechny ty týmy se zlepšují, hodně týmů doplňuje kádr mladšíma hráčima, kteří jsou lepší a lepší. Takže moje očekávání je, že liga bude dost vyrovnaná a o ty horní čtyři místa se bude bojovat asi do poslední chvíle.